Uběhlo hodin pár a Nanoška již cítila se skoroš jako doma. Ponožek nadchnuť svou novou spolubydlenící provedl jí každičkým coulem pod nuží. A žeť toho bylo. Musím ti ukázat, kde co. Tady se vaří. Tady se kouká. Tady se... A tady se hraje. A kde budu spát? No přece tady. Proč o mě tak staráš? Upevňuji pouto. A to bude ti pro dnes vše. A kdy uvidíme se, zase příště.